Letos má Olomouc ve svém kádru Davida Krejčího. Zároveň nedávalo by smysl, aby v Olomouci od základu překopali systém, který tam funguje několik posledních sezon, jen protože máte jednoho výborného ofenzivního hráče. Pro nás se nic nemění v přístupu k ostatním hráčům. Tam je důležité, aby vlastně chlapci ho neměli jako svatý obrázek a hrálo všech těch 20 hráčů kolem a vytvořili jsme dobrý tým. Černý, Krejčí, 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 David Krejčí! David Krejčí proti Hudáčkovi, Krejčí dává gól! Vzhledem k tomu, že se pískalo zakázané uvolnění, David Krejčí rozhoduje! Prozatím je to velice dobrý střelec pro Olomouc, ale já si myslím, že ty role se tam i trošku vymění, až si na něj ty hráči zvyknou. On nám ještě ukáže v letošní sezóně, jak umí skvěle nahrávat a připravovat ty šance pro své spoluhráče. Náš úkol největší je si hledat ty volné prostory a těma nahrávkama nás hledá, takže myslím, spíš se hýbem tam, kde chceme a on nás hledá. Branislav Konrád se stále zotavuje ze zranění, při kterém skutečně šlo o život, protože ho nůž brusle řízl do krku. Bylo hlavně důležité, že angažovali Jakuba Sedláčka, trošičku ulevili Janu Lukášovi, protože by to všechno stálo jenom na něm. Oba dva to zvládli si myslím výborně. Konrád je zpátky. Tvrdá Košťálková rána, tyčka. A ještě jednou Košťálek, Vála, ale to už má Konrád puk košíku. Švrček, musí to na branku, dorážka, Olomouc dává gól! Ve chvíli, kdy Olomouc se vyhne baráži a vyhne se 13. místu a postoupí do předkola playoff, tak celé mužstvo bude hrát absolutně bez stresu. V Olomouci bude splněno a v tom je to největší nebezpečí. Mužstvo s výborným brankářem, s Davidem Krejčím vepředu a absolutně uvolněné, a to může potom zaskočit jakéhokoliv favorita. Teď je ten čas, kdy se to počítá nejvíc. Strašně se moc těším do play-off a udělám pro to maximum, aby jsme se tam dostali. David Krejčí neskutečným způsobem v play-off vyrostl. Ono to možná není znát na herním projevu, na bodech, ale prostě táhne svůj tým a v klíčových chvílích je to prostě nejlepší hráč extraligy, to je málo platné. Dobře na Buriana, situace 2-1, William Burian má tam konce! Zase stejná dvojice! Předkolo s Vítkovicemi se nakonec natáhlo na 5 zápasů. V tom rozhodujícím Olomouc neudržela rychle nabitý náskok. Ostravanům podlehla 1-3 a její pouť se zastavila před čtvrtfinálovými branami. Hanáci se i v následující sezóně mohou opřít o Branislava Konráda. Posílením jsou návrat Pavla Musila nebo příchod Jakuba Orsavy. Na místo hlavního trenéra se po odchodu Zdeňka Motáka posunul Jan Tomajko. Pro úspěch v dalším ročníku bude stěžejní, zda se olomoučtí vyrovnají s odchodem své největší hvězdy, Davida Krejčího.